jeden i samych siebie, a Chrystus, stając się bratem, nauczył nas wołać do siebie. Papež František žehná tomuto lidu učedníků a Kristových misionářů, kteří jsou připraveni odjet s plamenem milosrdné lásky, která je symbolizována lampami. Drazí bratři a sestry, na závěr této bohoslužby se s vámi všemi chci sjednotit v díku vzdání Bohu, Otci nekonečného milosrdenství, protože nám dal prožít tento světový den mládeže. Děkuji panu kardinálu Divišovi a kardinálu Rilkovi za jejich slova za tento den a za modlitbu, kterou vynaložili na přípravu této události. A děkuji všem, kteří spolupracovali na jejím zdárném průběhu. Nezměrné díky patří vám, drazí mladí. Naplnili jste Krakov nakažlivým nadšením svojí víry. Svatý Jan Pavel II. Se v nebi radoval,
a bude vám pomáhat, abyste radost evangelia šířili všude. V těchto dnech jsme zakusili nádheru všeobecného bratrství v Kristu. On je středem a nadějí našeho života. Naslouchali jsme jeho hlasu, hlasu dobrého pastýře, který je živý uprostřed nás. Ježíš promlouval k srdci každého z vás a obnovil vás svojí láskou. Dal vám pocítit světlo svého odpuštění, sílu své milosti. Dal vám zakoušet realitu modlitby. Bylo to určité duchovní okysličení, abyste mohli žít a kráčet v milosrdenství. Až se vrátíte na svůj čas do vašich vlastí a do vašich společenství. Tady vedle oltáře je obraz Panny Marie, uctívaný svatým Janem Pavlem II. Ze svatyně Kalvárie Žebřidovské. Naše matka nás učí, jak může zkušenost žitá tady v Polsku přinášet plody. Říká nám, abychom jednali jako ona, nepromarnili obdržený dar, ale opatrovali jej v srdci, aby vzklíčil a působením Ducha Svatého přinesl plody. Tak to bude moci každý z vás se svými omezeními i křehkostmi být svědkem Krista tam, kde žije, v rodině, ve farnosti, ve sdruženích a skupinkách, v prostředích studia, práce, služby a zábavy, kamkoliv vás na vaší cestě zavede prozřetelnost. Boží prozřetelnost nás vždycky předchází. Pomyslete, že už rozhodla o tom, kde bude další etapa velké pouti započaté v roce 1985 svatým Janem Pavlem II. A proto vám s radostí oznamuji, že příští Světový den mládeže po dvou, které proběhnou na diecézní úrovni, se bude konat roku 2019 v Panamě. Invito i vescovi del Panama a avvicinarsi. Zvu vás do Panamy a nyní vám udělím požehnání. Na přímluvu Panny Marie vzývejme Ducha Svatého, aby osvítil a nesl putování mladých lidí v církvi a ve světě, abyste byli učedníky a svědky Božího milosrdenství. Recitiamo ora insieme la preghiera dell'Angelus. Angelus Domini, nunciavit Marie. Ave Maria, benedicta tu in